Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, zpožděný rychlík číslo 1242 ze směru Praha hlavní nádraží, pravidelný příjezd 16 hodin 45 minut přijede na třetí kolej před staniční budovou. Vlak dále pokračuje ve směru Příbram, Březnice, Mirovice, Čimelice, Čížová, Písek, Protivín, Číčenice, Zliv a České Budějovice. Pravidelný odjezd 16 hodin 46 minut. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Čimelice, Čížová a Písek budou z provozních důvodů přepraveni autobusy. Děkujeme za pochopení.